Jak došlo k tomu, že si tedy odešel do Národního divadla, které bylo to lákadlo, které tě tam přitáhlo? No mě, po tom prvním pozvání, jak už jsem říkal s tím Zdeníkem Štěpánkem, jsem dostal pozvání do Národního divadla k rozhovoru se šéfem Krejčou a režisérem Pleskotem. Ti mě prostě pozvali a že teda by uvažuji o tom, že bych mohl do toho Národního divadla a že tak počítají s tím, že budou hrát Hamleta, kterýho bude hrát Karel Heger, a že by k němu potřebovali... Horácie, jo. A seděli oba takový kamenný, to bylo strašně krásný. Já pán pro Boha, s Hegerem, když bych mohl jaksi vstoupit do toho Národního divadla a s Hegerem si tam zahrát jeho partnera, no tak co bych mohl mít, jaký bych mohl mít lepší vstup, že jo, samozřejmě, že to. Pak došlo k té situaci, že Karel Heger, což jaksi snad nemá obdobu v dějinách herectví, ale v dějinách teda Hamleta, týden před začátkem zkoušek vrátil roli Hamleta. Řekl, že ne, že se mu špatně hraje, jako naopak, že hraje tak automaticky, že to všechno sype z rukávu, že má těch všech jaksi systémů a podob a těch, jo, tolik, že ani na to nemusí myslet a už to, a že by nechtěl z těchto těch opotřebovaných, osvědčených už prostě forem dávat dohromady Hamleta. Že by potřeboval roli současnou, ve které by se nějak zrenovoval. No zkrátka dobře, že by teda prosil, aby ho té role zbavili. No teď mě řekli, no, tak myslíš si, že bys to mohl hrát ty? Takovýmhle způsobem, jo. Já pám, no, samozřejmě to v životě nenapadlo. Jsem na to ani nepomyslel, na takovou věc. No jo, a pak ale teda ten Pleskot, ten byl vynikající v těchto věcech skutečně. Říkal, podívej se, samozřejmě nikdy nemůžeš zahrát Hamleta, jako by ho zahrál Karel Heger. To je muž s tajemstvím. Ty jsi průhledný jak bokenní tabule. Čili budu muset koncipovat celou tu hru úplně jinak, ano. Že prostě se vyhneme všem takovým těm velikým slavným třeba monologům, které byly jenom vysloveně jaksi jevištní krása, ano, a že to budeme hrát tak, aby pořád všichni lidi rozuměli, aby věděli, o čem ten Hamlet, oč mu teďko jde, co teďko dělá a tak dále a tak dále. Aby to byla srozumitelná postava. Tak rozumíš, takhle mě to prostě předestřel a tak byl to takový zásadní pohled na to a skutečně jsme začali teda toho Hamleta takovýmhle způsobem trošku hrát. Čtvrtek 27. listopadu 1958. Dnes začnu zkoušet Hamleta. 30. listopadu. Na čtené zkoušce jsem bral text na jazyk tak uctivě, že jsem začal vyslovovat jsem, až jí sám lekl a pobavil. Při tom opatrném čtení hrozný pocit, že to je asi všechno, co s tím textem dovedu. Pondělí 8. prosince. K četbě 11. obrazu. Podstata: Hamlet nedokáže zabít. Ne otázka viny a trestu, ale z toho, co řekl duch, nebuď jako oni. Udělal by to, co udělal Claudius. Uvolnil by si cestu na trůn vraždou. Hamlet živelně touží po pomstě a nerozpakuje se provést ji. Spontánně bere meč jako vítanou pomůcku a prostě jde, nohy jdou. Ruce se napřahují, jen svědomí, rozum, strach z toho, co bude, průběžně a dlouho neúčinně do toho mluví. Mluví a nezadržuje, nezabrzdí
až v poslední chvíli. Vzniká naprosto protichůdná linie v jednání a ve slově. To se mi líbí. Když potom po premiéře, a to byl kritik Rudého práva, teď mi zase vypadne jeho jméno, ale to není důležité. Ne. A ten napsal, že se nám podařilo košatý strom Shakespeareovy hry, jo, oklestit na telegrafní tyč. A ten Pleskot mu na to odpověděl, že je rád, že to správně pochopil, že skutečně teda si myslíme taky, že telegrafní tyč je prostředek komunikace a o tu, že nám především šlo. Jo? No a tak, takhle to bylo. Samozřejmě byli tenkrát lidi, kteří, ale i třeba paní Šajnflugová, když se jí ptali, tak říkala, no takže bohužel lituje, že už teď lidi delší dobu asi se nedovědí, kdo to ten Hamlet vůbec je. Když potom při premiéře jsem vstoupil do šatny, měl jsem na svém místě u zrcadla krásnou plexi krabicí, v ní byla překrásná orchidej a u ní byl lístek, který schovávám a mám ho dneska sebou, v takovéhle obálce a bylo tam napsáno na prahu večera, jímž bude procházet a žít váš Hamlet, z údolí let vás zdraví a zasloužený úspěch přeje bývalý Hamlet. Listopad 1959. Mladá generace to brala, což je vždycky jako takový normální a velice, takže jsme to pak hráli já už asi 3 roky nebo 4 nebo delší dobu prostě. A najednou to bylo takový představení, který bylo velice přijímáno. Já ti musím říct, že se mně už opakovaně stalo, když jsem se bavila s lidmi, kteří nejsou přímo u divadla, ale většinou to byli teda nějak lidé vědoucí, když se hovořilo vůbec o úloze umění, o vlivu umění, o potřebě umění. Už se mně opakovaně stalo, že mě někdo z diváků řekl, no, třeba ta role, no, Lukavský, no, Hamlet, no, ty jsi spojen s tím názvem tohoto Shakespeareova díla. Ty jsi synonymem tohoto titulu. On je to dost podobný případ právě s tím Hegerem. Já jsem samozřejmě veliká ctitelka, veliká obdivovatelka Zdenka Štěpánka. A pamatuju si, když dělal Karel Heger Syrana, tak všichni říkali, no hold, Štěpánek to bejt nemůže. A já dodneška si pamatuju toho Hegera. Rozumíš, to je každá doba. Ano, no jist, tak dneska, ano. Přesně, teď tu si. Každá potrefila. Velká herecká osobnost ano. Ve spojení s velkou rolí, která má svoji historii, svoji tradici, něco vytvoří. A já si myslím, že kdyby toho tehdejšího Syrana Hegerova dneska někdo viděl, tak je to Thálie Akbar. Ach, rozumíš, to tak tedy bývá. Takže já tě ujišťuju, že s tvým jménem je tato postava velmi, velmi často spojována.